Alašem a vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks. Dneska tady máme můj replay po dlouhé době, teď mám dokonce nějaký replay s Karem 45T, který bude teď ve služebním turnusu dokonce na mapě pro... ne Prochorovka, Malinovka. A jo, je to velmi příznivý matchup, přece jsme proti osmičkám, ale rozhodně to nebude, pojďme si zafarmit na osmičkách. Tenhle ten tank je prostě italský metko, tak jak ho známe, ať už jde o... Ano. Právě jsem se vyřadil ze závodu o velkou ráži. Zupa. A každopádně. Je to klasický zásobák, čili čím víc sklepu máte, ta autoreloader, prostě italský zásobák, tím rychleji nabíjíte. Tak vidíte, že tady prostě se ženu na kopec, rychlostí 40 za hodinu. A výbava tam není v současnosti na tom tanku, což je správně, protože teď hrajou násobky na tady těchto desítkových odměňácích plus dalších strojích jako E-stovka, Pašík a td. STBčko, TVPčko a přihazují trofejní vybavení. Takže proto momentálně tenhle stroj nemá výbavu. 8,7 sekundy při plném je nejlepší reload, co můžete s touhle zbraní dosáhnout. 400 alfa, 248 mm penetrace, 960 mm za sekundu je poměrně pomalý. A tady je obrys. Nečekám na plný dobití, to by se mohlo za chvilku ukázat jako chyba, až budu bojovat. Vidíte, že se neženu na hill, přece jenom vidíme, že za mnou jsou tak nějak 4 tanky. To jeden má ještě zpoždění. Tak Fetton, a já si říkám, a kurva, ještě nabím. Tak Fetton mi dává, já si říkám, a já tě za to vyklipuju. Tak tady krásně se štěstím to prošlo. Tak a mělo. Bohužel teď už naklopený horní plá, takže tu vypšenka nepokvete, ale na dvě rány 900 damage. To jsou jako slušný high roly. Tak, bohužel se netrefil. Budu panišnutej? Nebudu. No tak tohle byla hrozná rána. A teďko vidím, co tady začíná vyskakovat. Říkám, dobrý, to Super Kongo je blbý, ale naše AMX-ka M4 by to mohly zvládnout. A já si říkám, ne, to vlastně nechci hrát. Si říkám, ty vole, za náma nikdo není, ale ještě si říkám, že můžu hrát. Co je zajímavé, je, že tenhle stroj dokáže cinknout. Takže tohle je možná lepší, tohle je asi lepší než to, protože to 64, či jak se jmenuje ta desítka. A já už dávám. Vrať se. Teďko už je mi jasný, že musím zdrhnout z kopce, že kopec je mrtvej. Si říkám, kurva, tohle není dobře rozehraný. Naštěstí 54, heavy na desítková, pochopila to samý co já a nechá tam asi 51 zemřít. Což není pěkné, ale na druhou stranu, pokud se zachráníš sám, tak proč ne? Já přebíjím na APCRka, což znamená, že penetrace jde nahoru na 320 mm a 12,9 m za sekundu. Takže jo, zbývá nabít poslední a já už tady hledám, jak to udělat. Tak tady hledám double boost samozřejmě, abych podpořil své spojence. No a samozřejmě vzhledem k tomu, jak dlouho se nabíjí tenhle ten klip, tak tady nevozím hečka. Samozřejmě, kdybych jel pak... Hello. Jo, a co se týče těch takových trhavých pohybů, tak to je samozřejmě tím, že mám za play serverů zaměřovač, že to míří tam kam server, teď by to mělo sledovat mě. Já nechávám dobít na plný klip. Rimbasato. Po druhého jsem ho trikl, tak to je super. A vidíte, že dobijím klip, ať mám plný vždycky. Bohužel 752 je troll, no teď jsem toho zkusil a netrefil. Vidíme, že nahoře nám už zbývá akorát rudý lovečák. Si říkám, aha, on se schovával takhle. No a vidíme nakonec, že situace se otočila v poměrně příznivou. Samozřejmě Patton tank, no, mohl by zajet víc dozadu. Ano, tady desítkovou heavinu a osmičkový metko, ta TDčko se super penetrací. Rozhodně ne nejideálnější palebná podpora, kterou bychom si mohli přát, ale jsme nějak tady připravení na obranu. No a já už prostě jenom čekám, až přijedu. Tak vidíme, že začíná skakovat damage.
Liberta. Bohužel tohleto není nejpřesnější za pohybu, no, co si budeme. Je to tak balancovaný, aby prostě to nebylo silný. Ale samozřejmě můj hlavní cíl je teďko spotovat. A teď si říkám, kurva, ten Suka Conqueror. Cíjej to. No a mám nabito. Mám nabito 16 damage v zásobníku, takže jedna rána. Jsem se bál, že jsem se spotnul, ale vím, že nespotl. Že ho prostě můžu... Dobrý, někdo mi poslal, takže jsme ho krásně sundali. A mně zbyla ještě jedna, tak spotuju Double Penetratora. Tady prostě vidím, že je na ránu, že dostal tak... Prostě se nedobíjal celý klip a posílal jsem mu tam. Samozřejmě teď to znamená, že budu asi tak... No, ne úplně minuto, ale dejme tomu asi 50 sekund budu dobíjet, takže 13.9. Nějakých 12 sekund možná. Tak tady se to tam vyscípalo navzájem. Máme 2285 nastříleno, 2859 nastříleno. No a teďko vidíme na minimapě samozřejmě, protože si ji všímáme, na rozdíl ostatní, že naši to dokázali dole tak nějak propušovat a Charmle 75 vede tam útok. Samozřejmě je otázka, kde jsou naši ostatní nepřátelé, jestli se stahují nebo co. A hele, tady je 752. 752 si jíždí dolů. Emil se přesouvá na místo padlé škodovky, což je velmi dobře. A hoří! Petr, no tak koukáme, že čertíci začínají vyskakovat z krabičky. Ale kde je Amisko a proč je to z vrchu? Tak já vidím, že tady jede další kamarád. No tak samozřejmě si zase zajedeme. Double bush. Jedna rána. Hledáme jehel. Tohle bylo se štěstím, jak když jsem viděl, je všude červená, ale budíš. Charmle to tam propušoval, takže jako si říkám, a pozor, proč je to dole? 416 tady. AMX-ko tamhle. Stigy, jak dlouho ti to bude trvat ještě zprocesovat? A. Jo, Charmle 75 píše Charfutur. Turovi 4, aby snajpoval. Tak a momentálně se dostáváme do situace, která tomuhle tanku krásně sedí. Má to opět výborný schopení dělat, takže... Double Penetrator 1. Pet to netuší. Samozřejmě nedobijem prostě na tom. Na plnej reload, tak bych měl. Tak teďko si počkáme si stiku, ne? Počkáš? Já si počkal 5 sekund a mohl si mít dost rána všechny. Nicméně vidíte, jako samozřejmě, co může takhle tohle osmičku jít do proti mě. V této situaci samozřejmě, že nic, ale stejný by to bylo s jakýmkoliv jiným. A kdybych to dobře zahrál, tak i proč je to 46 prémia, nebo Pantera 44, by si to v té pohodě stejný. Tak udělali jsme chatu. S Emilem 1951. Proč já tam mám ty goldy, no? Už jsem je mohl přepnout na APčka, ale očividně jsem byl moc línej. Tak a samozřejmě zbývá už jenom dojít zbytky, co znamená osmičkový metko a osmičkovýho lighta. Tak vidíme, že já mám skoro nabito. Tohle bylo taková šťastná rána. No a teďko, kde je kolega Light? Takže si to zrychlíme, protože nemá cenu ztrácet čas. Svítím si, říkám, ty vole, kde je? Emil kliká, že svítí, což jako jsem si nevšiml, že to psal on a já jsem si říkal, A teďko snad svítím? A si říkám, kde je? Jako on tady bude někde vykřovit, to je mi jasný, ale kde přesně? Proč klikám tam dozadu? Odtamtud mě nemohl nikdy spotnout. A rozhodně upozorňuji, že tohle tu nebylo. Ne, kluci, on je tamhle, tady není, kde jsem já. Co mi to vrtalo hlavou? Je dobrá otázka. Svítím a já, what the fuck? Co, tady? A je tam. Takže pátý kill, 5259, 3373, to jsou damage a assist, čili
8,5 tisíce kombajn. Neříkám, že to bylo kdo ví, jak extra super play, ale tady zase se vrátíme k tomu, co říkám. Používejte při hraní této hry mozek. Jestli chcete hrát odrávačku klikací, je spousta her, kde to můžete dělat, ale tady úvodka, zkuste přemýšlet, ať je trošku sranda při tom hraní, ať to není prostě jako hra proti botu. Takže tady jsem se prostě všiml, že nepřítel tady má převahu, stál jsem se, stejně tak to udělal AMXko. Prostě jsem se stáhl do klasické pozice tady a už jsem jenom svítil. Tohle to je strašný kancíř, pokud nemá nepřátelský tým Lighta, který by rychle přijel, nebo prostě něco jako PZ-ko, který to prostě může propušovat a to stornout tady, aby našel scouta a pak ty, co kempí tady vzadu, tak je to kurva těžko dobitelný, co si budem. Takže jo, tohle to byla moje bitva pro dnešní den pro vás. Určitě vyhrabu další bitvy, které se mi povedly a které tady zveřejním, takže teď nějaký čas možná budou jenom moje replay. Každopádně, tohle to byla bitva, tak samozřejmě nesmíme zapomenout udělat screenshot, ať máme pěkně ten náhleďák a pojďme do garáže na výsledky. Tak, jsme v garáži na výsledcí, ta je přímo na nich, je to tahle ta bitva, ale zvažuju, že asi uvidíte toho Leona. Ale měl jsem víc zajímavých bitev. Takže dostal jsem první třídu, dostal jsem bratra ve zbrani. Bohužel, kill mi chyběl do válečníka, no a samozřejmě nám chybí tady velká ráže, protože jsme hned v první minutě trefili spojence. Tohle to bych prostě odstranil. Pokud už nedáváš damage spojencům, tak ať velkou ráži můžeš dostat, i když někoho trefíš. Někdo ti vjede do rány nebo RNGčko za jízdy řekne, hoď si ho trefil, což jako beru, tak prostě to už nemá být, že to jedna rána ti posede takhle velkou ráži. Každopádně Super Kongo dostal pásy, ten muničák s rádiem, palivovka pro IS 3-2, pás pro 75-2, dělo pro 13,90, chudák. Hoří, no tak pásy. No a to bylo všechno, co se týče Grinch. Když se koukneme na damage, tak vidíme, že jako jsem byl trošku vepředu, ale tak to má vypadat, jo, od nich pattern top na damage, dobrý, má to tak být, ale přece jenom s pattern v tomhle matchmakingu by se mohl zahrát trošku víc. Samozřejmě, co se týče naší druhé desítky, tak AMX tak nějak splnil svoji povinnost, ale je vidět, že takovej vybalancovej stroj jako Škodovka ho přechcel ještě víc. Ne, samozřejmě si dělám srandu. Co byl poslední desítkový stroj? Nebo jsme byli jenom dvě desítky? Oni byli jenom dvě desítky, no. No zatímco jich Kongo si tolik nezahrál, no. Prostě, jako, zkusil to dobře. To ne, že ne, ale prostě do tohohle kempu nemůžeš najít s Kongem a doufat, že přežeš. Naštěstí tady kolega nenasvítil skoro nic a ten druhý laj taky. U nás lahváč je na 7, což jde. A hlavně Charmle 75 to krásně pro ten to dobře pomohl vyčistit na druhé straně. Patton získal spojence, tenhle bijáky. A proč je to získal aspoň obránce, takže dostal odvážný odpor. Dobře pro něj. 13 base expo. A v den, kdy jsem to odehrál, bylo potřeba necelých 14, teďko je to... Moment, já tam mám špatný stroj zakliklej. Co? Jasně. Vydělal jsem 35 tisíc, 5 rance minul, 5 rance tingnul, 454 na snipeno, 3-3 asist, 5-2 na střílem, čili 8,5, 3,5 kráku na jeto a 5 tisíc expíků. Jo. To bude pro dnešek všechno, já vám děkuji za stání. Pokud se tady chcete objevit na tomto YouTube kanále, tak doporučuji nahrát váš povedený replay na votreplays.com a poslat mi to buď do special roomky u mě na Discordu, anebo na mailku 12.12.17.cz. Já se na to kouknu a když se mi to bude líbit, tak to tady zveřejním. V popisku je Facebook, Discord, Twitch, Mody, Skillová stránka a TimesGG. No a to bude všechno, jinak bych chtěl říct, že jsem tady zřejmě měl otočák, teda stabilizátor, turbo a vylepšené míření, protože díky papání mám základní dohled víc než dobrý. Samozřejmě není to scout build, ale po nějaký vypadají takhle,
tak proto jsem to tam neměl. A co bych teda ještě rád zdůraznil, má to nějaký pancíř na věži, jo? Takže když to hraje Haldan, když to využívá sklopení děla, což je 10 stupňů deprese, tak to bude umět zahrát moc pěkně. Momentálně M-ko potřebuje 1421 expu na M-ko, ale jakmile to přijde do služebního turdusu, tak nároky budou momentálně 5-7 na marky, což není málo. Takže jo, to je ode mě pro ten už opravdu všechno a zase někdy aloha.